Děláte vlny a česká hudební scéna je vám malá? Sledujte Checking, hudební exportní projekt Českého rozhlasu Rádia Wave. I letos nominuje 6 publicistů hudební projekty s potenciálem uspět v zahraničí a společně s odborníky z rozhlasových stanic 14 zemí Evropy zvolí vítěze. Ten bude mít možnost nahrát a vydat nové EP a vystoupit na největším evropském showcaseovém festivalu Eurosonic v Holandsku. Druhého vítěze zvolí samotní posluchači v hlasování. Nominace budou odtajněny na konci srpna a vítěz bude vyhlášen na akci Checking Event, kde se představí všichni nominovaní a zahraniční hosté. Připravte se na export už teď a laďte pořad Checking věnovaný hlavně hudebnímu exportu. Každé poslední pondělí o 10 večer na Rádiu Wave.